Pokoj vám všem ve jménu Pána Ježíše. Dnes bych chtěl s vámi hovořit na téma důvěra v Boha v neklidných dobách. Je to pochopitelné, víme, co se všude kolem nás ve světě děje. A proto jsem vlastně, když jsem přemýšlel nad textem, tak mě přišlo na mysl tady tento text z proroka Abakuka. A já přečtu oddílek z 3. kapitoly, budu číst od 17. po 19. verš. Ten text známe také mnozí jako text písně, kterou napsala slovenská chválící kapela Tretí deň, jak se to řekne správně? Tretí deň. Takže já to budu číst od 17. po 19. verš Abakuk 3. kapitolu. I kdyby fíkovník nerozkvetl a na revě nebyla úroda, selhal víno z olivy a pole, nevydala potravu, z ohrady zmizel brav a ve stájích nebyl skot. Já se budu radovat v Hospodinu, budu jásat v Bohu, který mě zachraňuje. Panovník Hospodine má síla. Činí mé nohy podobné laním, dává mi kráčet po návrších. Pro vedoucího chvála strunné nástroje. On text je takový velmi dojemný a zní tak zvláštně. Abakuk byl prorok, který působil v Judsku za krále Jošiáše a Jojákima. To bylo takové vlastně zvláštní období, kdy vlastně severní část Izraele už dávno vlastně zanikla. Ta byla dobyta předtím Peršany. A vlastně ta jižní část Judea nějak stále ještě odolávala těm vlivu těch různých nájezdníků. A my víme, že za krále Jošiáše, které jsem vzpomínal, Izrael prožil velkou takovou duchovní obnovu. Obnovily se ty mnohé věci, které byly za těch předchozích králů, hlavně ten náboženský život. Když se lidé začali vracet s tím pohanským kultům, tak za toho krále Jošiáše se opět všechno změnilo. Lidi se začali obracet na Hospodina a ctít ho, kdežto potom za jeho nástupce Jojákima došlo opět k velkému úpadku. V Judsku se začal zase uctívat Bál a Aštoreta, to byli taky pohanští bohové, a tento kult vlastně pohanský byl spojen i s velkou takovou sexuální nevázaností a nečistotou. A vlastně víme, že ten prorok, tak celá ta kniha se na začátku začíná dovolávat takového božího zásahu proti bezbožnosti. Jeho vrstevníky byl Jeremiáš nebo Sofoniáš, kdy prostě varovali lidi, aby se obrátili zpátky k Bohu, že jinak Bůh vlastně pošle soudy na ně, aby se zpamatovali. Ale my víme, že se tak nedělo a nedopadlo to dobře. Co se stalo? V té knize Abakuk se dále píše, že když tak volá tento prorok k Bohu, aby proti té bezbožnosti zasáhl, tak se dozvídá, že Bůh to udělá, že ten boží soud přijde. Ale že použije k nápravě Chaldejce. To vlastně Chaldejci vlastně založili babylonskou říši. A on, když se to dozvěděl, že zrovna tito nájezdníci mají být takovými napravitele té Judeje, tak se z toho zhrozil, protože si představil, jak ten soud asi bude vypadat. My víme, že Jeruzalém byl později dobyt a Izraelci nebo Judejci byli odvlečeni do babylonského zajetí, kde celá jedna generace, než se začali navrátila ta část prostě a nová generace, tak vlastně byli v babylonském zajetí a Jeruzalém byl rozvrácen, ty hradby. On se snaží polemizovat Abakuk s Bohem, když se doví, takový soud má dopadnout na důl. Nešlo by to nějak jinak, Bože, to je tvůj národ, tvůj milý národ, udělej to nějak jinak. Nicméně zcela jasně dostává odpověď, že Bůh to prostě udělá takhle. A on to v podstatě, to je takový rozhovor s Bohem, který tam Job má, nebo tak polemizuje jako Job, když prožíval své utrpení. Ale nakonec je zvláštní, že Abakuk vlastně uznává tento boží soud. Uznává to boží jednání. Ale modlí se už za potrestání těch nepřátel a za vysvobození svého lidu. A úplně nakonec vlastně té knihy se dovídáme, že se rozhoduje v pokoře vlastně čekat, jak Bůh bude jednat. A on to čekání prožívá velice intenzivně. Rozhoduje se, že bude důvěřovat svému Bohu a jeho síle, až přijdou na něj a na jeho lid jakékoliv zkoušky v důsledku vlastně jejich nevěrnosti od Boha a v důsledku vpádu těch Babylonianů. Ten text, v kterém jsme jen četli, je zvláštní v tom, že on tam, když vlastně vyznává to, že ten svůj jásod v Bohu, tu důvěru, tu víru, tak on tam uvádí vlastně, že fíkovník nerozkvete, réva nebude úrona, olivy nebudou, pole nevynesou prostě potravu, zmizí dobytek, že vlastně bude velmi, velmi ousko. Ty věci, které jsou znakem božího požehnání a vlastně patří k normálnímu běžnému životu, najednou ty jistoty se ztratí a prostě to nebude. A on přesto všechno říká, já se přesto budu radovat v Boha a budu na něj čekat. Ten doslovný text zní, my tam máme napsané, já se budu radovat v Hospodinu, budu jásat v Bohu, který mě zachraňuje. A ten doslovný text zní, budu skákat radostí v Hospodinu, budu se točit dokola rozkoší. A to je vlastně takový znak jako velké víry a vlastně radosti z víry. Protože on říká, to budou zkoušky. A je to až něco nadpřirozeného, ta opravdu víra, která umožňuje, aby se člověk radoval, když na něho přijdou takové věci. Vždyť my někdy máme problém se nějak radovat před Bohem a to ani žádné zkoušky nemáme, že jo? To se nám normálně daří a někdy jsme takoví jaksi unavení ze všeho. Jakoby Abakuk dochází k tomu, že se přece nebude radovat z Boha jenom, když Bůh mu něco dává a když nějakým způsobem je v nějakém zabezpečení, ale že se bude radovat z Boha jenom proto, že prostě Bůh je a že ho má rád a že o něm ví. My víme, co se dneska děje. A já bych nechtěl dělat, prosím, nějakou paralelu božích soudů, a srovnávat jako soudy Izraela, srovnával to s Ukrajinou, anebo nechci srovnávat dobyvatele Jeruzaléma Nabuchodonozora s Putinem. Jo? Ale přesto je pro zajímavost vám řeknu charakteristiku toho krále, který potom vlastně dobýval ty okolní národy a i nakonec dobyl i Jeruzalém. Tak poslouchejte dobře, protože je to opravdu velmi zajímavé. Abakuk 2.5. Ano, víno povede pyšného muže, nemá stání, otvírá svůj štán jako podsvětí, je nenasytný jako smrt, pozbíral k sobě všechny národy, shromáždil všechny lidi. V podstatě tento král měl neskutečnou touhu dobývat. A dokonce tady píšem, že víno povede, jakoby ještě k tomu byl pod vlivem. Jo. Je to taková zajímavá věc, že když potom později byl Babylon dobyt, vlastně Mécko-Perskou říši, tak oni byli dobiti právě ve chvíli, kdy král a ti velmožové dělali hodokvas, který vlastně souvisel i s nějakými pohanskými rituály. Když to takto řeknu prostě jednoduše, zrovna v okamžiku, kdy se krála jeho velmožové a hodnostáři ožrali, tak celý ten Babylon padl. Protože ten generál, který dobýval ty obrovské hradby babylonské, tak nechal vykopat příkop a a ten vodní příkop, který napájela řeka Eufrat, tak on vlastně snížil hladinu a oni jednou takovou odtokovou vlastně tak výpustí se dostali do města a to město dobyli. Ale zajímavé je, že byli prostě zrovna jak se říká, nalití. Potom také vlastně vždycky, když je ta charakteristika toho krále, tak vždycky vlastně je i řečeno, jak Bůh toho krále potrestá. Zde je o té, jak se projeví ta touha, když to jeho dobývání, co mu to přinese. A pak je napsané od 6. verše. Což o něm tito všichni nepronesou pořekadla, podobenství a hádanky. Bude se říkat běda tomu, kdo množí, co není jeho. Jak dlouho to potrvá? Tomu, kdo se obohacuje vydíráním. Což nepovstanou v okamžiku tvoji věřitele, neproberou se ti, kdo tě děsí a nestaneš se jejich kořistí. Protože jsi vyplenil mnohé národy, všechny zbylé národy vyplení tebe. Za prolitou lidskou krev a násilí spáchané na zemích, městech a na všech jejich obyvatelích. Znovu připomínám, já nechci dělat nějakou přímou souvislost tady s tímto, co se píše o těchto nájezdnicích a o jejich králích, s tím, co se děje dneska na Ukrajině. Ale znovu opakuji, je to velmi zvláštní a zajímavé. Další věc, která je typická pro ten národ a pro toho krále Nabuchodonozora, byla pýcha a hrabivost. Běda tomu, kdo hrabe pro svůj dům nekalý zisk, aby si vysoko postavil své hnízdo a tak byl vysvobozen z moci zla. Připravil si hanbu pro svůj dům, zničil si mnohé národy, hřešil si proti své duši. Vždyť kámen ve zdi bude křičet a odpoví mu trám z krovu. Tady je napsané, že za tuto zhrabivost bude vlastně v hanbě před všemi ostatními národy. Potom ta další věc, a to proběhnu rychle, ziskuchtivost za cenu krve, nebo krve proletí. Ve 12. verši. Běda tomu, kdo staví město proléváním krve a upevňuje jeho zvráceností, což to není od Hospodina zástupu. Národy se namáhají pro oheň a lidé se zbytečně unavojí, neboť země bude naplněna poznáním Hospodinovy slávy, jako voda pokrývá moře. Tady zase jedna z těch vlastností tady tohoto muže bylo, že on k tomu, aby měl zisk, tak prostě zabíjel lidi. Další taková ta věc, která tam byla typická pro něho, v 15. verši. Běda tomu, kdo dává svým bližním pít z čiše svého hněvu a opíjí je, aby se díval na jejich nahotu. Nasidíš se hanbou místo slávy. Pij i ty a odhal se. Kalich v Hospodinově pravici se obrátí proti tobě a ostuda přijde na tvou hlavu. Tady je vlastně takový obraz, že on vlastně ponižoval, jako pokořoval, znesvěcoval prostě ty okolní národy, které se mu nechtěli podvolit, zesměšňoval je prostě před ostatními. A mi napsané, že opíjel je vlastně, možná podplácel různým způsobem, dívá se na jejich nahotu. Ale Bůh říká, ale to samé se stane tobě, protože ty důsledky si poneseš a to, co jsi dělal druhým, tak nakonec spadne na tvoji hlavu. No a ta třetí věc byla modlářství. Co prospěje tesaná modla, když ji vytesal tvůrce, či litá modla učitel lži? Běda tomu, kdo říká dřevu. Takže 5 charakterových vlastností a 5krát běda pro tohoto krále a pro jeho národ. Tyto věci, které jsem vzpomínal, jsou vlastně, když se nad tím zamyslíme, společným znakem všech diktátorů, všech uzurpátorů až do dnes. A můžeme vzpomínat všechny ty, kteří byli před tím dnešním. A zvláštní je, že všichni dopadli úplně stejně jako ten král babylonský. Tak dopadli oni a vlastně i jejich vlastně národy, jejich země. Což je to hrozné. Ale stejně jako ten Nabuchodonozor a všichni ti, kteří potom pokračovali v takovém jednání, tak taky to, co bylo pro ně, bylo stejné, byl nejen charakter a jejich trest, ale i to, že sebou nesli utrpení, smrt, bolest, trápení, strádání. Ale ta boží odpověď byla zcela stejná a jasná, trest je nemine. Jak jsem říkal, prorok, který je vlastně zmaten z toho, co má přijít z těch nadcházejících časů, které vlastně neznamenají opravdu nic dobrého pro něj a ani pro ten národ, protože prostě Bůh řekl, tak to bude. Ale nakonec vyznává svoji důvěru v Boha. Spolehá na budoucnost v Bohu. A i když přijdou ty časy tak zlé, bude mu důvěřovat. Celou tou ústřední myšlenkou knihy je 4. verš ve 2. kapitole, kde je psané v té části 2. verše. Ale spravedlivý bude žít díky své víře nebo své věrnosti. A na to on spoléhá. V Novém zákoně je tento Abakuk citovaný několikrát. Já přečtu v kontextu s utrpením, kteří prožívají i křesťané a lidé pro víru v Krista, tak on tam vzpomíná vlastně. Apoštol Pavel píše to Židům. Poslouchejte dobře, co jim píše. Těm lidem, kteří prožívají utrpení a trápení a nejistotu a neví, co bude. Jen si vzpomeňte na dřívější dny. Sotva jste byli osvíceni, už jste museli podstoupit mnohý zápas s utrpením. Někteří tím, že byli před očima všech urážení a utiskování, jiní tím, že stáli při postižených. Vždyť jste trpěli spolu s uvězněními a z radosti jste snesli i to, že jste byli připraveni o majetek. Neboť víte, že máte bohatství lepší a trvalé. Nestrácejte proto odvahu, neboť bude bohatě odměněna. Potřebujete však vytrvalost, abyste splnili boží vůli a dosáhli toho, co bylo zaslíbeno. Vždyť už jen docela krátký čas a přijde ten, který má přijít a neopozdí se. Avšak můj spravedlivý, říká Bůh, a to je ta citace z proroka, bude žít, protože uvěřil. Kdo by však odpadl, v tom nenajdu zalíbení. A my přece nepatříme k těm, kdo odpadají a zahynou, nýbrž k těm, kdo věří a dosáhnou života. Jak je to možné? Jak je to možné, že vlastně apoštol Pavel píše s takovou jistotou? Přesně ten poslední verš, který jsem četl. My přece nepatříme těm, kdo odpadají a zahynou. Nýbrž těm, kdo věří a dosáhnou života. Všechny tyto věci souvisí vlastně s Pánem Ježíšem Kristem. Ve Skutcích apoštolů v součásti vlastně kázání je napsané, ten však, kterého Bůh vzkřísil, se neobrátil v prach. Budiž vám tedy známo, bratři, že skrze něho se vám zvěstuje odpuštění hříchu, a to i těch, již vás nemohl zprostit Mojžíšův zákon. A v něm je ospravedlněn každý, kdo věří. V Pánu Ježíši Kristu. Římanům je napsané, já se omlouvám, že čtu ty texty, ale já to nemůžu nahradit ničím jiným svojím. 3.23, kde je napsané, a všichni zhřešili a jsou daleko od boží slávy, ale jsou ospravedlováni zadarmo jeho milosti, vykoupení v Kristu Ježíši. Jeho ustanovil Bůh, aby svou vlastní smrtí se stal smírnou obětí pro ty, kdo věří. Tak prokázal, že byl spravedlivý, když již dříve trpělivě promíjel hříchy. Svou spravedlnost prokázal i v nynějším čase, aby bylo zjevné, že je spravedlivý a ospravedlňuje ty, kdo žije z víry v Ježíše. A to je to slovo, to je to poselství, vlastně, které vám dneska chci říct. Protože bude potřeba, protože máme vždycky si moc vybrat. Buď se začít ptát a topit se v těch věcech a obavách, prostě které přijdou. Bát se veškeré té nejistoty a toho ohrožení. A nebo prostě opravdu jako ten prorok, který nakonec se stišuje a říká, ano Bože, i když přijdou ty těžké věci, i kdyby ten fíkovník nevypučil. A měli jsme problémy vlastně s jídlem a s mnohýma jinýma věcma. Tak já ti budu vzdávat chválu, Bože, protože já ti věřím. Víte, slovo Abakuk znamená zápasit, nebo taky objímat. A většina se přiklání k tomu objímat. A já z toho cítím, z toho jeho slova, z toho jeho jména, takovou věc, jakoby Abakuk objímá svého Boha a hledá v něm tu útěchu, to útočiště i v těch časech zlých. Ale Abakuk sám tím svým rozhodnutím ve víře se stává tím, kdo objímá zase naopak svůj lid, který čekají velmi těžké zkoušky. A tak i v těchto nedobrých časech nevíme, co bude, nevíme, co se blíží a co všechno se stane. Žijeme z víry a obejměme svého nebeského Otce, ale také i ty, kteří ho dnes velmi potřebují. Amen. Bůh vám žehnej.